Já jsem tady jako vyslanec organizace Moravskoslezský kraj, konkrétně z odboru sociálních věcí, a věnujeme se rozvoji a nastavování sociálních služeb v Moravskoslezském kraji. Náš projekt Podpora duše 2 je zaměřený na rozvoj a podporu kvality sociálních služeb pro lidi s duševním onemocněním. A jeho největší inovací je rozšíření cílových skupin některých služeb, zlepšení kvality, provázanosti a návaznosti sociálních služeb a také v neposlední řadě pilotní ověření etablování peer konzultantů. Takže o tom, že byl projekt úspěšný a že došlo k nějakým změnám v tom projektu, tak víme díky evaluaci projektu, která nám to krásně ukázaly. Ke konci projektu a především po jeho skončení se nám začínaly rozšiřovat cílové skupiny v určitých terénních sociálních službách, a to směrem k vyšší podpoře lidí s duševním onemocněním a potom také samozřejmě rozvoj a etablování Centra duševního zdraví a návazných služeb. Neevidujeme žádný problém v tomto, oni většinou spíše jakoby chtějí ve chvíli, kdy už jsou stabilizovaní, tak pomáhat druhým, a toto je pro ně cesta.